Ano, takže naše škola, která má dva základní obory. První obor je teda hotelnictví, turismus, maturitní obor. A tam se nepotýkáme s takovým velkým procentem odchodů, protože naši žáci si zvolili zřejmě šťastně tento obor a nemají problém se studiem, kromě tedy cizích jazyků. Tyto jazyky jsou velmi náročné u nás a žáci s tou maturují, takže máme procentu odchodu v jednotlivých ročnících asi tak do 6%. Žáci většinou jdou tedy na jiné školy anebo přecházejí do učebních oborů a ten učební obor máme kuchař a číšník, kde procento odchodu je kolem 12%, tam je vyšší, protože žáci si neuvědomili při přechodu na naší školu ze základní školy, že budou muset pracovat tedy v pohostinství a to je tedy práce i o sobotách a nedělích a náročný po stránce tedy, to náročné po stránce tedy fyzické. Tak u nás tedy máme maturitní obor, jak jsem zmínil, a potom jsou ty učební obory. A s tím, že ta prostupnost, pokud se žákovi nedaří tady, díky náročnosti tedy hlavně jazyků a ostatních předmětů, tak se pokusíme mu nabídnout tedy studium v oboru kuchař nebo číšník. A ještě nabízíme další možnost pro kuchaře číšníky po vyučení po 3 letech. Jim nabízíme takzvaný dvouleté studium gastronomie, kde můžou získat tedy maturitní zkoušku. Ano, potýkali jsme se poměrně vysokým úbytkem žáků s předčasným odchodem ze studia, je tomu tak zhruba 4-5 let, kdy to množství činilo v některých obdobích i 10%. Jednu příčinu z těch tří jsme našli hned. Bylo to podle nás tím, že jak se naše školy sloučily do jedné integrované střední školy, tak ta škola přestala mít svoji identitu a my jsme s tím potřebovali samozřejmě něco dělat. No, proto jsme se rozhodli tu identitu těch původních jednotlivých škol nám vrátit. Druhý krok byl ten, že když některý žák začal studovat nějaký obor a zjistil, že v daném oboru, v daném stupni vzdělávání, to znamená třeba u maturitního oboru, nezvládá, tak mnohdy neměl kam přestoupit, aby si dodělal například 3letý obor s výučním listem. Takže jsme jako další krok upravili oborovou strukturu tak, aby na těch jednotlivých školách se vyučovaly pokud možno obory, ať maturitní, tak učební v rámci daného odvětví. V současné době, když žák zjistí, že přecenil své síly, udělal sice přijímací zkoušky, ale nezvládá první ročník maturitního oboru, tak bez problémů může požádat o přestup do 3letého učebního oboru zemědělec-farmář. Případně, když zase někdo nezvládá obor zemědělec-farmář, může požádat o přestup do oboru zemědělské práce. A jaký byl důsledek těchto opatření? Důsledek byl takový, že v minulém školním roce se nám snížil počet žáků, kteří odcházejí ze studia na méně než 5%.